Zdar, tady Staroida. Dneska se dozvíte, jaký jsem ošklivej propagandistický troll. Tak, zbytek fautru, jako vždy. Já se vždycky podívám na ten svůj YouTube kanál a vidím, že poslední video před týdnem. A mám vždycky chuť natočit nějaký video, ale prostě už ty témata tolik nepřicházejí. A zároveň, aby šlo o tom mluvit trošku nějak spořádaně a nebylo to takový, jakoby, jak za starých časů, kdy jsem mluvil fakt o všem a nevím, ale tak nebylo to zase tak špatný, no a to je jedno, že koukám na své staré videa občas, ne. No a teď se mi stala taková příhoda na internetu, o který se dá snad něco říct, je to zase na to veganský téma, to už jsem toho netočil. A na takový jako mediální a facebookový a o tom, jaký jsou vegani, jaký jsou morálně na výši a strašně se dá jako vytriggerovat a tak. A o tom to dneska je. Protože, abych začal od začátku nějak, sleduju na Facebooku jednoho veganského aktivistu, James Aspie se jmenuje. To je Australan, který který je takový veganský influencer, v současné době už jako celkem známej, nevím, jak moc je známej, protože samozřejmě žiju v bublině. A jako speaker, že hodně mluví na různých akcích a když se pořádají takový ty Cube of Truth, že se sejdou ty lidi někde na náměstí, vegani s maskama Anonymous a pouštějí tam videa prostě z jatek a tak a kolem chodí další vegani, kteří se baví s lidma a snaží se nějak jako seznámit s tím tématem a konvertovat a tak. Tak to ten James taky dělá a točí videa z toho, různý diskuze prostě s neveganama a tak. A občas na Facebook hází různý jako příspěvky, ať už teda klasický jako fotky, prostě typicky takový jako influencer a různý jako příběhy a fotky se svojí nádhernou přítelkyní a tak. A občas tam hodí nějaký fotky ze svých konverzací s lidma na Facebooku, co mu píšou. A typicky to jsou zase nějaký nevegani. Tak tam jakoby prezentuje nějaký takovýhle jako příběh. No a teď tam hodil fotku, to vám tady určitě ukazuju, protože k tomhle příběhu se hodí pár screenshotů. Hodil tam fotku, jak mu někdo poslal fotku, kde na grilu jsou prostě nějaký brutální hovězí stejky se grilujou. A pod tou fotkou bylo, nebo to tam vidíte, něco ve smyslu, podívejte se na tu konverzaci a zjistíte, jak to celý dopadlo, nebo něco takového. O tom, jak nějaký takhle troll, jako ho někdo chtěl takhle poškádlit a nakonec skončil docela jakoby nahnutě na stranu veganství. Takže tam nafotil vlastně celou tu konverzaci s tím týpkem o tom, je o té fotce a pak ta konverzace dospěje k tomu, že ten týpek se trošku chytne za nos a že vlastně neví spoustu věcí a že se na to podívá a že se třeba i ozve a tak, jo. A přitom tam píše, že chtěl jenom si z toho udělat srandu a tak. No ale ten James v té konverzaci, on je prostě takovej pushy, když to řeknu anglicky, jo, jakoby hodně tlačí na pilu, když tak přesvědčuje ty lidi, jo. A to je vidět i na té ulici, když se baví s nějakýma lidma, tak on rychle v té konverzaci přijde fakt do takový jako útočního módu, že fakt jako začne mluvit o tom, o znásilňování jako těch kráp jako raping a ten úplně nemluví o holokaustu, to zase jsou jiný, jakoby ty aktivisti veganský, jo, ale dost rychle tlačí na ty lidi, aby oni prostě se cítili nějakým útlaku nebo v nějaký obranné pozici, která je nutí asi něco přehodnotit. Jo. A mě tohle vždycky jako překvapuje, protože mám pocit, že tohle zase tak dobře nefunguje, jo, takovýhle tlak. Nebo já mám takovou zkušenost, že když jsem kdykoliv tohle téma s někým řešil, jo, tak kdybych na ně jako tlačil a začal prostě sázet ty klasický jakoby veganský argumenty, jo, já nevím, ochraně planety a o tom, že prostě maso je škodlivý nebo mlíko škodlivý a ty velkochovy, jak jsou hrozný, tak samozřejmě řada těch argumentů jsou platných. Ale prostě nikdy se mi nestalo, že bych takovýmhle nátlakem, že bych někoho přesvědčil, jo. To už by musel být fakt někdo, kdo už trochu o tom asi ví nebo něco takového. Typicky, tak možná v našem českém kontextu se spíš stane to, že člověk, na kterého takhle tlačím, tak se prostě na mě vykašle, vysměje se mi a myslí si, že jsem prostě nějaký fanatik. Že? A prostě to nefunguje, takovýhle tlak. Ale on v této konverzaci a i v jiných nějakých videích prostě se takhle projevuje, že mu to prostě tímhle způsobem funguje. Tak jsem mu tam napsal takový jakoby komentář, protože já něco komentuju na Facebooku, tak pod svým profilem soukromě jsem tam napsal komentář, že prostě mně přijde, že je takový jakoby pushy a skoro až jako agresivní v těchto konverzacích. Že hodně tlačí na ty lidi. Ale že je zvláštní, že mu to jako vlastně funguje, takže vlastně klidně to dělá dál
a ať se jako nestará o můj jakoby měkší přístup, že jsem naznačil, že to asi dělám nějak jinak, jo. Ale že jsem tam zmínil, že je jakoby takový jako agresivní v těch konverzacích, ale že mu to jakoby funguje, no. A tím jsem spustil úplně krásnou lavinu prostě komentářů těch jeho fanoušků a milovnic a milovníků a milovnic, protože tam musí mít, já nevím, jaký má jako poměr chlapů a ženských jako fanoušků, ale těch ženských tam musí mít mraky, protože on je prostě opálený, prostě svalnatý, potetovaný, prostě to je hrozný fešák. A je prostě statečný bojovník za práva zvířat, to je prostě úplně partie vytříbená. No a tak se tam rozjela jako diskuze. On, první, kdo mi na to odpověděl, byl on sám, něco ve smyslu, co to tam psal. Ať každý dělá, jako co mi nejlíp, prostě se smajlíkem, prostě pěkná odpověď, taková, jakoby, jakou by měl ten influencer asi dát, že jako na to chat zareagoval a vlastně respektuje můj přístup, jo, a prostě zároveň si uchoval tu svůj pozici, krásný jednovětej komentář, tak jsem ho nebolajkoval, ale ne jenom já, pak další, ale pak se tam rozjela se diskuze o tom, že prostě, že není vůbec agresivní a že jsem já nějaký zmatený nebo něco takového, že prostě není teda agresivní a že je super, že je takovejhle, že přesvědčuje ty lidi, že prostě já, matka dvou dětí, když vidím, jak lidi ničej mojí budoucnost, protože prostě jedějí maso a ničej tak naší planetu, tak jsem ráda, že někdo prostě takhle za to jako tvrdě bojuje a tak. Tak tam byly takovýhle komentáře. Pak tam někdo taky psal ve smyslu, že on taky to takhle třeba by nikdy se mu nedařilo takhle přesvědčovat lidi, že není, že když sám zkouší někdy takhle na někoho tlačit, že mu to teda nefunguje, nebo že on by to takhle ani nedokázal. A chytlo to tuhle linku, a tak jsem tam napsal pak komentář, ještě jeden, že ty lidi jako zapomínají, že vlastně ty příběhy, co nám ten James teda dává na ten Facebook a na ten YouTube, nebo obecně to jsou na těch sociálních sítích, no, tak jo, 90. Takže jsou to vyselektované vlastně příspěvky, jo? Že tam jsou jenom ty jakoby úspěšný, jo? Že nám, že ty videa, které on dává, kde jakoby skonvertuje někoho, nebo aspoň trochu, nebo i na tom Facebooku, kde se mu podaří v té konverzaci jako zvítězit, tak to on teda prezentuje. A že nám neprezentuje ty případy, kdy se mu to třeba nedaří, jo? Že i v té realitě se mu můžou stát prostě situace, kdy se s někým baví, ten dotyčně odejde. Na ten Facebook musí psát prostě stovky lidí. A on tam jednou začal zdát takovou nějakou konverzaci, která se pak jakoby povedla. A taková ta nudná šeď, když se i třeba mu ten aktivismus nedaří, tak to tam prostě není. Tak takovýhle stylu jsem tam napsal ten komentář. No a dostal jsem mi právě odpověď od nějaký Colin, nebo jak se jmenuje, že prostě, že James vůbec není agresivní, že ty ho vůbec jako neznáš, že ty seš, nakonec, že já jsem pasivně agresivní a že tomu prostě vůbec jako nerozumím. A pak hned druhý komentář, že teď už tomu rozumí, že se podívala na můj profil facebookový a že je z toho jasný, že jsem prostě propaganda shoveling troll, jakože někomu tpu lopatou prostě do úst propagandu, že jsem jakoby troll a kolik mi kdo platí za tuhletu jako propagandu a takhle mě jakoby smázla, že jo, tak jsem jí na to odpověděl jako jednoduchý komentář, teďka ještě už jsem se musel balit do práce a toto jsem si nemohl nechat vít. Tak jsem jí tam právě psal, jo, že očividně asi určitě rozumí češtině, že mě takhle mohla jakoby odsoudit, nebo možná je tak ignorantská, že jakmile někdo nemluví anglicky, tak hnedka je to prostě ruský nějaký troll. Protože, co tam ještě mi napsal? Jo, ještě mi tam kritizovala moji anglickou gramatiku, že jo, takže zaprý, když píšu sádlový příspěvky v angličtině, tak to zase tak jako moc nehrotím. Ale prostě já jsem jí tam napsal, že kritizovat moji anglickou gramatiku, že to je ten nejlepší internetový argument, že jako I salute you, gratuluju ti, vzdávám ti hold, že máš takhle krásnou, jako krásný diskuzní metody soubojový. No a že se podívala na ten můj profil a že jsem teda jakoby propagandistický troll. Já jsem se pak na ten svůj profil teda podíval tu až po tom komentáři a ono totiž, když se podíváte na můj soukromý profil na Facebooku, pokud ho jako neznáte, nebo tak když se budete snažit, tak ho najdete. Tak já tam mám jako sdílím nějaký videa, nebo různý věci, ale dost často tam sdílím i nějaký veganský věci, jo. A typicky to sdílím, teď jsem tam naposled sdílel jeden trailer s hashtagem propaganda. A zase u jiného videa od Kurzgesagt, který mají video o tom, jestli maso je škodlivý nebo ne, tak jsem tam taky napsal větu, pozor, tohle není veganská propaganda, na to se klidně podívejte. Takže tam prostě jsou dvakrát slovíčko propaganda, docela za sebou, takže tohle možná ta holka viděla. Ale já to takhle dělám, protože já mám v tom svém kruhu přátel na Facebooku,
mám jako tak jako jednoho vegana, jako moji ženu, nebo možná někoho jako druhýho, a mám tam prostě dalších desítky lidí. Takže případně kdokoliv, kdo mě sleduje, nebo znají to i některými diváci, který mám v přátelích, jo, nebo prostě kámoši někde prostě a tak, tak prostě to takovýhle nejsou. Takže já chci vlastně nějakým způsobem je dotlačit k tomu, aby se třeba na ty věci dívali, takže jakoby já si z toho dělám srandu, ještě to takhle ironizuju, že prostě tam dám to video o tom mase a napíšu, že to není propaganda, protože to video o tom mase od Kurtzke Zák určitě není propaganda, když tak vám ho dám na popisku, taky se podívejte, je dobrý, to se hodí k tématu. Tak to určitě propaganda není, no. A potom ten trailer na ten veganský film, ten je prostě úplně, jakoby vlastně ten je propagandistický ve směru toho veganství. Takže prostě takhle jako ironizuju tu veganskou propagandu a snažím se takhle přesvědčit ty svoje jakoby přátelé na Facebooku, aby jako k tomu byli nějak svojivější a koukali se na to, že? Jenže prostě takovýhle jakoby meta přemýšlení, to asi tý Colin na tom Facebooku toho Jamese prostě nedochází, jo. Takže jsem jí tam psal, no, že jo, pak mě psal, že Jamese vůbec neznám, jo, že ho vlastně vůbec neznáš, to je prostě můj mláček, ty vůbec neznáš. Tak to jsem jí tam psal, že jsem viděl prostě desítky jeho videí, čtu, prostě sleduju na Facebooku už přes rok, dva roky třeba, jo, takže prostě znám dlouho a že nějakým způsobem se v lidech vyznám, že točím na YouTube, že prostě komentuju na Facebooku a že jakoby tyhle ty média, jak fungujou, že se v tom nějak trošku jako teda vyznám, jo, a že jenom komentuju prostě tu obecnou realitu, kterou snad všichni jako vnímáme, že ty sociální sítě a sociální média, tak vlastně ukazují jenom tu jako hezčí realitu, že lidi mají tendenci, tak přirozeně, tam spíš dávat jenom nějaký úspěšný nebo jakoby vzrušující, exciting věci. A ne jako tu nudnou shade, která je 80% asi našich životů. Takže i ten James tam prostě dává tyhle ty věci. To tam ona taky psala, že naznačuješ snad, že nám James nedává sem videa, kdy prostě ho někdo naštve a on se prostě taky jakoby naštve a že ho praští nebo něco takového, že je takhle jakoby agresivní, protože slovíčko agresivní prostě má asi jenom jeden význam, jo. Až někdo agresivní, tak je to nějaký prostě agresivní hovado, který mlátí lidi, ale můžeš být i slovně agresivní, že jo, a tak. A nebo je to prostě spíše nějaký pocit nebo nějaký zabarvení, nějaký diskuze třeba agresivní může být, jo. To je těžko prostě v psaný diskuzi se vyjádřit. A že naznačuju tohle a já jí píšu, já tohle vlastně jako vůbec nenaznačuju, to je prostě klasicky, jak se někdo vytrigruje na Facebooku, jenom že si něco přečte, porozumí tomu tím svým způsobem a hned do toho pustí tyhle ty silné emoce, to je prostě ten dnešní svět těch sociálních médií a těch diskuzí, jako, že jsou všichni strašně jakoby vytrigrovaný ze všeho a nedokážou to brát trošku jako nadhledem a trošku s důvěrou v to, že ty lidi nejsou jako vaši nepřátelé, jo. Já tam nevystoupím jako miláček toho Jamese, nejsem takový fanatický prostě vegan, jako jich tam je hodně. A v tu chvíli hned jsem jako nepřítel, jo. To je prostě přesně ten morální high ground těch veganů taky, který prostě si myslej, že mají tu svou jedinou pravdu a všichni ostatní, kdo jim jako nevěří, nebo kdo ještě vegani nejsou, tak se prostě mílej a jsou prostě vlastně špatný a měli by se napravit, aby byli jako morálně správní, nebo něco takového. A přitom si já taky myslím, že prostě ten veganský přístup je nějakým způsobem hodnotný a zpráva, no, radši budu mluvit o zprávě OSN, jo. A že jako dává smysl, ale zároveň vnímám, že to je extrémní nějaký přístup, jo, že to není přirozený úplně. A že ať si lidi jedí, jak chtějí, a kdybychom chtěli zachránit planetu třeba tím, že nejíme zvířata, tak nemusí být všichni vegani, stačí, když prostě budou lidi jíst maso jednou týdně, jo, a nebudou to lidi, jo, a nějak se to přirozeně tohle má vzniknout. Ale jako ideální veganský svět samozřejmě neexistuje. Takže prostě nežiju v těchto těch veganských obláčcích. Já radši jakoby se soustředím na svůj život, abych já byl spokojený, abych prostě nějak vychovával svoje děti a měl dobrý vztah se svojí manželkou a abych prostě třeba dobře, abych měl dobrou práci, abych ten můj život byl nějakým způsobem kvalitní a integrovaný a v něm, aby to fungovalo a neřeším prostě tady ten celý svět, řeším jen tak spíš občas ve videu někde nebo na Facebooku a tak. Ale prostě to takhle neprožívám. Jako ta Colin. Takže že to se vrátím k tomu, že teda naznačila, že já naznačuju, tomu napsala, že já naznačuju, že on někde mlátí asi ty prostě kolem jdoucí, nebo co ten James, tak já jsem jen napsal, že ne, že prostě přesně může jít o tu chvíli, kdy se mu některý ty diskuze nepovedou, nebo kdy mu chodí stovky těch zpráv do Facebooku a on tam žádný prostě nepostne, no. Tak to je všechno, asi. Já jsem věděl, já myslím, že to bude kratoučký video, no. Tak to byl takový příběh o mém zážitku na Facebooku, pokud jste to dokoukali až sem,
tak vám gratuluju. Díky za to. Prostě když jsem se dozvěděl, že jsem ten propagandistický troll, tak mě to tak strašně jako potěšilo a pobavilo. Protože já, to je přesně to, jako, co mě jako vadí a proti čemu já nevím, bojuju, nebo něco takového, jako proti té manipulaci propagandě a tak. Ale vnímám propagandu ze všech stran, i ze strany veganů a Američanů a tak. Jo, takže prostě jsem na to jako citlivý. A když mě takhle někdo jako označí, tak to je přesně ono. Jako. To je přesně jakoby ta druhá strana ty mince, kde se ty protiklady prostě takhle smáznou, kdy na jednu stranu jste bojovník proti propagandě, ale v tu chvíli z druhé strany jste vlastně přímo ten propagandistický bojovník toho druhého tábora, jo, takže je dobrý na to myslet. Tyjo, link na tu diskuzi, já jsem říkal, že vám to tam dám, tak to by bylo moc jednoduchý najít ten můj profil, tak to já dám jenom nějaký screenshoty. Ale určitě jsem dal do popisku to video od Kurzgesagt o mase, tak na to se podívejte, on to je i super kanál, takže pokud ho ještě neodebíráte, tak tam mrkněte, to jsou parádní videa. Takový naučný, takový animovaný, zajímavě a tak. Takže to už je fakt všechno. Pokud jste to sem dokoukali až sem, jak jsem říkal, tak vám gratuluju, že jste to vydrželi. Pokud jste tady nový, tak mi dejte odběr, ale moc nových asi tady nebude. Napište mi komentář, co si k tématu myslíte, o tom, jak fungují dnešní Facebooky a sociální média, jak tam lidi prostě se dokážou takhle prostě naštvat a vytriggerovat kvůli tomu, že někdo není fanaticky na jejich straně a tak. Já to jsem chtěl zmínit, ještě jsme tu, no a tady, to je možná na jiný video. Takže to už je opravdu všechno. Díky za dokoukání, mějte se a my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. We'll be right back.